Sandr Malic. Domácí mužstvo se představí v následující sestavě. Frances číslo 27 Jakub Hora. Fotbalové asociace České republiky na tomto utkání pan Karel Kontrova. Je tu konec utkání druhého kola Moravskoslezské fotbalové ligy. Lanska trefil Pospíšil, jednu branku střelil Kutal. Co to znamená po druhém kole, tedy máme na kontě bodů pořád 0 a musíme doufat v úspěch dalších utkání.